Bože, kolik toho je. O, zlato! I take. Dobře, takže... Pustíme k tomu policajta, tam se nikdy nespro nevěří. Ne, tady No se počkej, nikdy počkej. zase- Jo, ale Kamil mu teďka přidává... Tak, inventuru, budeš dělat inventuru, zmrde. Bych ti hrozně rád jako vyhověl, Ty ale se já jsem vrátíš policajt, pro já nevím psát. Ok, budu to vypínat. Víte o tom, že tohle je alternativní rok kolem roku 68? Jo. Trošičku lore. Epilot nějaký. Super zjisting. Dobré. Bojovám 100, zde Halen 261, výjíždí na místo události, příjem. Negativní. Negativní. Co je na tom přesně negativní? Mamatar. Proč mě nahlasu, nevím proč. Au! Sorry! Základnou, kam máme jít? Ještě třeba do prdele, nevím. Ty vole, je to. Základno, jaká je tvá nejoblíbenější barva? Základno, to si to znamení. Základno, jak jenom chvílečku. Základna vypíná. Základno, mám 13. Palouk, ne. Pičo. On ho zabil. Jo, zdrhej. Zajebali jste ho? Zajebali jste ho? Ne, Antrepin. Já jdu pryč. No, je to palouk, no. OK. Rozumím, bude docela těžký. Au! Ne? Jo, hodil to. Asi. Hezké. Jestli si to pamatuju správně, tak jsi tam byl jedinej. Já jsem se ho ani nedotk. To není možný. Tohle. Podívej se mu do očí, Ondro. Přesně Podívej tak, se mu do přesně očí. tak. Vy mě normálně dneska šikanujete. Baterku, běžte. OK. Bez Ty peněz. jsi mrtvý. Co je tam? O, potom. O ne, díra. Tak to muselo být. Stoj, počkej. Pojď se. A ten nemluví na nás. Kamera, kurva. Co? No, co? Stůjte. Proč stejně? Nepičit. To bylo prostě si nás já prdel. To je To je zmrt. A tady je světlo, tam jsem v pohodě. Co to je? Co to je? Nevím, jdem. Co to bylo? Jdem pryč. Kam jdete? Ej, počkej, tam něco bylo. Tam něco bylo. Zůstane věci. Zůstane Ne. ještě věci, Ondro. Tam Jdem pryč. Jdem pryč. A tudy. Ne, tam ne. Jak to ne? Počkej, co? Ne. Tam je něco obrovského. No. Doprava. Ne, doprava teda. Je mrtvej. Je mrtvej. Všichni jsou mrtví. Já jsem tady. Ne? Základna je asi mrtvá. Tam nejdem. Ne. Tam ne. A já mám ne. Mě došla baterka. Tak to jsme v piči. Mě za chvíli taky. Kudy ven? Kámo. Jediný kudy A jsme můžem- bez světla. O ne, už to... Tady. Ty zmrdé. Kudy pryč? Já nevím, kudy pryč. Jsme mrtví, šéfe! Zdrej! Já nevím, kam běžím. Jeho piči! Zachraň se! Pojď to.
Teďka zpátky jenom. Ty vole, tady to když našlo. Základno. Pes! Drž hubu. A co jako máme dělat? Jak to? Počkej, já se přiblížím. A ne, počkáme do 10, ona se sama zvedne. Počkáme do půlnoci, ona sama odletí, tak jenom. Jsme to přežili. Jak jsme to přežili, Kamile? Kamil je normálně MVP, ty vole, jediný člověk celou dobu, který doslova... A pak se ještě jako jediný dostane zpátky a ještě nás začne portovat, aby jsme dostali sebe peníze. Počkej, já jsem se sem To je taky fakt dostal. jediný člověk tady v tom týmu. He's the chosen one! Počkej. The company praise him! Ty krávo. No, já šlapu na mini. Puštík odchází s tou lodí, ještě když jsou všichni ostatní venku. Filip nám zavírá dveře před ksichtem. Já taky ne. To To bylo nechápu. úplně Já dokonalý. si myslím, že on byl úplně stejně překvapený jako ty, že co děláš proti němu. Au, ono se to brání, au! Zachraň se, běž, Jo, vždycká no. smrt, vole. To se jí Mel Gibson, ty vole. Pičo, co to je? Lalabo, kámo? Co to? Ne. Pryč, utíkej! Utíkej. Dej mi. Já jdu, Já to ubiju. já jdu. Ubij to. Okay. Běž. Já budu podporovat. Sedu na ně, tam nejdu. Já ani... Bokni to, bokni ho! Ještě! Zabij to! Nice. Přímo před námi. Já tam opadu, co byl. Kamile? Jo, žádný překvapení. Taky nebo ten slime. Co to bylo? Tam to je. Výborně. Co? Kde? Kolo? Tady nalevo. Kde jako blik? Útek. Ne, pomoc! Babělci! Všichni jste pusíst! Bo 10. Ty vole, zabijte 2 lidi a hoďte moje. Mě nedostanete! On neprodá. Vezmeš ten zasraný klíč, ty zasraný sráči a dáš mi prachy. Ježišmarja, to už na výběr jsem CD. Okay. Pojď ty čupko. Kolečko spadlo! Taky si Kolečko spadlo dolů, to je idiot! Ježiši. To nás si už nežije, co? Když se podíváš na kameru. No, nevím, podle mě ne. Já jdu ještě jednou. To ani neportle. Jo, takhle. Fuck this job, fuck you boss, fuck your profit and fuck your loss. Co to bylo za sdělku? As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard. Welcome to our disciplinary Ale process. ne. Jsem říkal, že jsme sásky 4.